Dobrý den, děkuji, že jste přišli a taky neodešli. Tenhle panel bude o feministickém válečném odporu. A bude trošku možná kratší a to znamená, že tohoto téma je méně důležité než třeba klimatická spravedlnost. I když jako na mrtvé planetě by nebyl žádný patriarchát, což je super, ale zároveň to asi nechceme. A já bych rovnou představila své hostky dnešní. Je to Maja Vuselovič a Irina Zahladko. A oni si řeknou, čím se zabývají sami. Ahoj, dobrý večer. Moje jméno je Maja Vuselovič a jsem členka kolektivu Združený a taky publicistka. Publikuju v Alarmu především a zaměřuji se na témata, jako jsou reproduktivní spravedlnost, dění na Balkáně a tak dále. Takže děkuji, že jste dneska přišli. Já se nazývám Irina Zahladko a jsem spisovatelkou ukrajinského původu. Jsem v Praze už 3 roky a jsem básnířka, spisovatelka a překladatelka. Děkuji. Tak já jsem rozdělila tak ty otázky na části a první otázkou je, když řeknu takový úvod, že obecně analýza, pokud mluvíme o protiválečném odporu a v kontextu například války na Ukrajině, se které budeme nejvíc snažit jako věnovat tuto chvíli, tak je vlastně je hrozně těžké, protože nemá obdoby. Myslím, jakoby celá ta válka a zejména ta eskalace konfliktu 24. února. Ale obecně ta tendence na základě světových válek a v souvislosti s ženskými právy je taková, že ty válečné konflikty vedou k velké emancipaci. Například kvůli zvýšení podílu na společenské produkci žen a zastání významných pozic. Potom po skončení většinou společnost nějak přiznávat ty zasluhy. Proto například po první světové válce ve spoustu zemích ženy získaly volební právo. Nicméně potom to vede k backlashi a různě, které se jakoby, souvisí s projevuje se v omezování reprodukčních práv a obecně konzervativních nálad. Tak jsem se chtěla zeptat, jak upřesnit v kontextu války na bývalé Jugoslavie. Majo. Jo. Jestli jakoby nějaká tradice souvislost ženských práv a válečných konfliktů. Jo, děkuji za otázku. Já jenom řeknu, aby to by bylo zřejmé. Já jsem původem z Chorvatska a proto ta otázka. A myslím si, že jakože o válečných konfliktech nemůžeme mluvit bez toho, abychom mluvili o ženských právech LGBT lidí, protože jsou to nejvíce zranitelné skupiny. Když mluvíme o válečném násilí, tak ho vnímám jako vyvrcholení každodenního násilí, třeba, které přehlížíme a tolerujeme. A pak válka vytváří podmínky, na který se fakt pak realizuje to ta nejbrutálnější podoba toho násilí. A toho patriarchálního násilí samozřejmě.
V kontextu konfliktu na Balkánu, na Balkáně, samozřejmě, pokud se bavíme o Chorvatsku, máme bohatou tradici feministického hnutí, která začala i dřív, než se dali dohromady, než se dal dohromady odboj, ve kterém ženy měly výraznou roli. Nicméně nějaký rozvoj nebo nerada mluvím o vlnách, myslím si, že je to dost jakože problematický koncept, pak se o tom můžeme pobavit někdy jindy, ale myslím si, že nějaký vývoj toho feministického hnutí v Chorvatsku a na Balkáně prudce zastavila ta válka, kde se směr feministického působení zaměřil na SOS, prostě pomoc ženám a lidem, kteří byli přeživši nebo oběti s ohledem na to, jak se kdo identifikuje znásilnění. A myslím si, že velká tragédie je to, že několik dnů po 30. výročí a obsady Sarajeva jsme konfrontovaní s brutálními fotografiemi násilí z města Buča na Ukrajině. Což ve mně zanechává takový velmi cynický, beznadějný pocit, že jsme se nepoučili vůbec. Ještě v souvislosti válek a toho, jak války dopadají na ženy, znovu můžeme svědčit tomu, jak potom zacházíme prostě s ženami, které jsou v důsledku válek nucené migrovat. Dělo se to v 90. letech, dělá se to znovu teďka v kontextu válce na Ukrajině, kdy jsou prostě ženy a LGBT lidi a těmi migracemi zasaženy dost výrazně a dostávají se na západ, kde pak na takzvaný vyspělý západ, kde pak vždycky bývají zpravidla vykořisťovány a na jejich zádech se pak v duchu liberálního feminismu emancipují západní ženy a dostávají se výš a výš na žebříčku korporátním a plní vlastně jakože reproduktivní práci, která je velice poceněna. Takže myslím si, to, že na úvod tohle stačí. Díky. Právě tím se dostáváme k druhé otázce. Jo, já bych chtěla něco říct. Jako nejsem žádná teoretička a budu mluvit určitě jenom o příkladech. A co se týče zlepšení práva žen, tak kdy se začala válka v 2008 roku, tak počet pozicí, které mohly mít dostat ženy v ukrajinské armádě, byl fakt omezený a nemohly to být žádné bojovnické pozicí. A pak vznikl taková skupina, která se zabývala právami žen v armádě, která se nazývala Neviditelný batalion. A díky tomu, co oni dělali, tak ženy v ukrajinské armádě teď mohou být fakticky kýmkoliv. Mohou být tankistky, granadérky, rozvědčici a taky jiné. A teď ten počet žen v ukrajinské armádě je skoro 30%. Jo, ale takže jako z jedné strany asi to může vést k nějakému vývoju práv žen, ale z jiné strany válka často zase nás vrátí do nějakých genderových stereotypů a genderové rozdělení té společnosti, což je taky moc ovlivňuje. A zaprvé ovlivňuje už nejenom ty ženy, které jsou v armádě, a spíš ty ženy, které prostě jsou civilní ženy a jiné ohrožené skupiny. Tak přesně to jsem chtěla říct.
navazuješ s tím na tu otázku další, jak obecně se dostáváme do takové jakoby genderové polarizace a hodně se já takový prostě machismus a je tam jako Putin versus právě Zelenský třeba, anebo ty ženy jsou vlastně jako oběti, zatímco ty muži jsou záchrance, což jako neplatí úplně, protože jako spoustu ženy jsou v armádě taky. Tak jak vnímáte to taky jako to rozdělení problematické? Tak když se začala ta jako velký ten konflikt, který je teď, tak první zákon byl o tom, že ženy že ženy mohou uprchovat od války a jít přes hranici do jiných států a muži ne. Muži od 18 do 60 let. A tímto vzniklo takové trochu umělé rozdělení té společnosti na zaprvé podle pohlaví a rozdělení společnosti na těch, které musí bojovat a těch, za kterých musí bojovat, ty, které musí bránit a tě, kterých je potřeba bránit. Takže jakoby ty lidi, ty jako, kdo brání? Brání nějaké zdravé, dospělé muži. Jako když mluvím o nějakým patriarchálním vzhledu na tu válku, tak jsou muži, kteří brání svůj stát a brání ten majetek, který je v tom státu a těch žen, těch dětí a to všechno. A tímto zase dostáváme takovou objektivizaci těch té skupiny, která nebojuje, že to je prostě, majetek státu, za který se bojuje. A pak přijde ten nepřítel a on chce si dostat teritorium, teritorie, ženy a z toho právě je to takové časté znesilnění žen jako zbraň, protože znesilnit ženu nepřítele, to je takové jako dostat, prostě zničit ten majetek toho nepřítele. Ano, já jsem chtěla zrovna tohle zmínit, že znásilňování, jakože si myslím, že jakože těžko o tom mluvit jako o zbraně, protože to zní tak dehumanizačně obecně, jakože znásilnění je extrémně dehumanizační věc, ale o tom skvěle třeba píše jedna chorvatská esejistka a prozaička Slavenka Drakulič, to jsem si jistá, že jste ji určitě o ní slyšeli nebo ji četli, jedna z našich nejznámějších autorek, jakože mimo Chorvatsko. A ona třeba hodně v 90. letech reflektovala, jak znásilnění dopadá na společnost, jak ji traumatizuje jako celou společnost, protože v uvozovkách nepřátel nebo teda agresor tím dává v tom velmi patriarchálním jakože slova smyslu dává vědět tom národu, které napadá, že není schopen ubránit ten svůj majetek, přesně jak si říkala ty, Ireno, a tím pádem ho ponižuje ponižováním těch subjektů, které jsou absolutně dehumanizovaný. Děkuji. A znamená to, že feminismus je vždy protiválečně, nebo můžeme nějak jsou tam nějaké mezery v tom, jako v té teorii, nebo jako, pokud víme. No já jsem teďka nedávno četla knihu polské filozofky Ewy Majewskie, která, a ta kniha se jmenuje Feminist Anti-Fascism. A ona tam říká, že feminismus je a měl by být hlavní síla proti fašismu. A myslím si, že když se bavíme o fašismu, bychom neměli mluvit o fašismu v budoucnosti, ale o něčem, co je tady už s námi a proti čemu jakože bojujeme a čelíme všichni. Pokud navazuje na Ewu Majewskou, která v tom má jasno, myslím si, že ano, že feminismus je imanentně protiválečný, ale teďka jsem nedávno četla jeden text
jedno feministické aktivistky, která se třeba nepodepsala pro ten, pod ten feministický manifesto, protiválečný manifest, protože nesouhlasila s tím, že feminismus musí být vždycky jenom pacifistický a že bychom neměli odsuzovat lidi, kteří v Ukrajině fakt jakože vzali tu zbraň a prostě bránili se. Já jakože mám tu zkušenost z první ruky, bohužel, ale když jakože ten tank vrazí do města, tak nám řečí o pacifismu prostě nestačí. Ano, tak jako souhlasím s kolegou. Jo, určitě, když mluvíme o tom, že feminismus válčí s nějakou hierarchií, dominantností, nasilím, tak to je taky všechno takové charakteristiky války. Takže pro mě ten feminismus to je určitě jako o něčím antiválečným. Jo. Děkuji. A ještě jsem se chtěl připomenout právě to manifesto. A manifesto vznikl nějaký antiválečný odpor, protože vlastně historicky je známé, nebo já znám jenom iniciativu ženy v černém, což je vlastně izraelské ženy proti politiky, vládní politiky jako v Palestině a Izraela. A nezná ještě známe nějaké příklady. No já si myslím, že ženy v černém jsou skvělý příklad, protože jedna buňka je velmi aktivná v Bělehradě v Srbsku a je to vlastně jakože smutné, protože 30 let zpátky stejný ty ženy protestovaly proti invazi do Chorvatska nebo Bosny a dneska jakože doslova stejný ženy protestují proti invazi do Ukrajiny a je to zase Srbsko, kdo je nějak do toho zapletené nebo je prostě jakože spřátelené s tím Ruskem a nepřipojilo se do těch sankcí a i ještě před války bylo to uskupení, které čelilo neustálým nápadům srbských fašistů. Jejich kancelář byla neustále se tam někdo dostával a zničili majetek a takových situací bylo jakože, nevím, 5 za posledních 10 let. Takže opět se vrátím na to, že feminismus je výrazná antifašistická, protifašistická síla. A myslím si, že nám to hnutí a v Srbsku to potvrzuje. A ještě jsem chtěla říct k tomu, myslím si, že feminismus to je podle mě velmi důležité jakože zdůraznit, vždycky měl prostě jakože protiválečný, myslím si, že má protiválečnou historii, protože třeba i v, myslím si, že čtvrtý MDŽ, které se ještě jakože 1914 uskutečnilo, že byla jakože velká protiválečná mobilizace a to bylo jakože 3 měsíce před tím, než vypukla první světová válka. Ano. To si myslíš o... No já bych možná chtěla dodat, že myslím, že antiválečné hnutí jsou fakt důležité v tu dobu, kdy ještě válka není, ale kdy už to zráje a kdy už to může jako se stát, protože v tom případě aktivisté a aktivistky mohou ještě nějak ovlivňovat tu společnost, která aspoň v poslední moment může ještě něco udělat s tou vládou. Ale když už válka vypukla, tak fakt jako nevidím tu možnost jakby nějaké klidné takové tiché antiválečné hnutí prostě zastavilo tu válku. Tak v tom případě bych chtěla ještě zeptat víc to rozvět. Protože takhle, v mém vnímání, protože já jsem z Moskvy, tak a trošku jsem psala jsem bakalářskou a feministickém hnutí v Rusku, tak vlastně v tom absolutně skoro tichu, jakoby mezi pár, jako je tam strašně málo aktivistů v Rusku, tak to feministické hnutí je víceméně víc slyšet. A protože upozorňujeme vždycky jako na to násilí obecně. Takže jo, a zároveň v tom
ještě tak existuje takový diskus, že vlastně je to proti, jako ta Ukrajina symbolizuje a symbolizuje takové jako lidskoprávní jako tendence a jako nějaký progresivně a liberální, zatímco ruské je prostě konzervativní. Takže jaké jsou feministické organizace a lidskoprávně, když feministické, aktivistické a z dola a co dělali jakoby i před rokem 14 a teď? To bude další otázka. Tak asi první hnutí, první ukrajinské aktivistky feministické, které známe, tak to je FEMEN, které existují z 2008. roku až do teď. A vím, že teď pořádají různé antiválečné akce v různých městech Evropy. Pak v nějaké období, nějak za od 2010. do 2014. roku fungovala feministická ofenziva, která to byla skupina žen, aktivistek, které dělaly různé demonstrací k 8. března, demonstrací proti zakazání aborcí. Čeho se taky nestalo, nebylo to zakazáno v Ukrajině. Ale nějak akorát v ten rok, kdy se začala válka, tak oni rozhodli, že už nebudou dál pokračovat, ale já nevím, jako nebylo to vysvětleno, že je to válkou nebo není. Ale ve stejný rok v 2014. vznikla feministická majsterně, Feminist Workshop, které fungují až do teď a které za tu celou dobu dělaly spoustu skvělých akcí, přednášek, festivalů, taky jsou zapojeny do školního vzdělání. Většinou dělají hodiny ve městských školách o diskriminací, nějaká genderová výuka. A teď oni jsou, oni dělali fakt zajímavé akci, kde se začala válka v 2014. roku. Udělali program, který se nazýval nazývalo se ten Není čas. Jo, a byl to program věnovaný různým sociálním problémům, které potom, jak se začala válka, ty problémy odešly nějak někde na pozadí a už nebyly tak vnímány a už nikdo jako moc se tak tím nezabýval. Byly to nějaké problémy domácího nasilí, jiné diskriminací, ohrožených skupin, bezdomovců. Ale se začala válka a často možná bylo uslyšet, že no, na to teď není čas, přece máme válku, nemůžeme to řešit. A právě ty aktivistky říkali, že jako vždycky musí být čas na to, aby řešit ty problémy, které je teď. Zvlášť v dobu od začátku války se vzniklo víc případů domácího nasilí, protože často muži, kteří se vraceli z války, oni nedostávali nějakou normální psychologickou pomoc a fakt se agresivně chovali doma vůči ženám a děti. Existovaly taky problémy nějaké diskriminací Romů, které občas nemohly mít status osoby jako toho vnitřního přestěhovalce, vnitřního uprchlíka. A teď Fem Workshop taky funguje a teď oni mají program, který se nazývá Sexual Violence Response Program. A jsou soustředěni právě na těch případech na šíření sexuálního nasilí v válečném období. A organizují tréninky například pro pracovníky policie a nebo medicínské pracovníky, kteří pracují s oběťmi nasilí, protože často ty oběti dostávají retraumatizací v procesu toho, jak jich vyptávají, co se stalo.
Jo, takže oni jako pokračují a jako dost v tom válečném kontextu skvěle fungují a mají i nějaké skupiny psychologické podpory a pracují s teenagerkami a tak. Jenom jsem tě chtěla zeptat, jestli jako je v pohodě takhle vnímat to, že to jsou tak v Ukrajině obecně jako byly prostě ty tendence demokratizační a to jako jako vadilo tu Rusku, nebo jakože jestli je to v pohodě, nebo jakože jestli je to tak víceméně. Jakože jsou tam jako víc lidskoprávných organizací a já nevím, kolik lidskoprávných organizací v Rusku, ale jako no jako jo, Ukrajina je jako relativně jako dost demokratický stát. Je tam určitě ten nějaký problém, největší problém je s naší policií, která jako často lidi tam se necítí, často se cítí právě ohroženy a občas ohroženy policií a odkud my máme občas ty problémy s nějakými radikálními skupinami. To ne proto, že vůbec existují radikální skupiny, nějaký far right, a protože oni teď existují všude. A problém v tom, že ta policie dnes nemůže jako ochránit od toho, protože ona tak je nějaká korumpovaná a jsme ji zdědili prostě ze Sovětského svazu. Jo, ale jako celkem, ano, jako rozhodně, jako máme fakt jako hodně teď organizací, které často spolupracují s nějakými mezinárodními pravovými organizacemi lidskými, ano. Tak ještě jsem se tě chtěla zeptat, protože jsi jako združen, tak jestli vidíš, co jakoby můžeme dělat my tady, nebo jak protestovat, protože samozřejmě, když půjdeme na demošku, tak jako... No, já si myslím, že nám nezbývá nic jiného, než protestovat. A my jsme to jako i komunikovali, když jsme se chystali na letošní, nechci teďka říct oslavy, protože se to rozhodně nehodí, ale když jsme protestovali u příležitosti Mezinárodního dne žen tento rok, protože jsme protestovali jsme proti válce, protestovali jsme proti tomu, že se necítíme se vůbec safe jenom tím, že žijeme, že žijeme jako trans lidi, jako ženy, jako že LGBT lidi, že vůbec existujeme a pohybujeme se na veřejnosti. Takže myslím si, že prostě válka není jenom na Ukrajině, je prostě jako, že ano, je tam vyvrcholení toho konfliktu a dochází k brutálnímu násilí, které se fakt nemá tolerovat, ale myslím si, že jakože válka je nějakým způsobem i tady. Čelíme fakt návratu fašismu v podobě anti-gender hnutí a neděje se to jenom v Polsku nebo na Slovensku, děje se to i u nás a myslím si, že fundamentalisti se velmi chytře a organizovaně integrují do pozic, kde mají strašně moc moci a myslím si, že se musíme organizovat, protože když se už bavíme o anti-gender hnutí, tak když jenom posloucháme toho Putina, proč jak on prostě jakože nějakým způsobem legitimizuje ty své ohavné činy, tak on právě jakože zmiňuje tam ten zkažený západ, ve kterém existuje 500 pohlaví a který je potřeba změnit a nevím, ustolit tam zase nějaký řád. Takže myslím si, že máme protestovat, protože i covid, i válka nám prostě ukázala, že prostě ty podmínky, ve kterých žijeme, prostě nejsou udržitelné a prostě nikdy nebyly. A bavíme se teďka jenom o vyvrcholení těch strašných podmínek, které tolerujeme. Takže si myslím, že ano, že se máme organizovat dál prostě. Taky si to myslíš, nebo je otázka? Nebo jako, myslím, máš nějaký konkrétní příklad, co tě ne, jako... No to ne, to právě, no. Jak jsem říkala, že jako věřím protiválečné hnutí jako instrument před válkou, ale v dobu války jako přijde mi, že to i prostě nezastaví, že asi válka musí
jako nějakou dobu trvat, když už se začala a musí někdo zvítězit. Tak jestli máte nějaké otázky, doufám, že jo, tak a komentáře a připomínky a stížnosti. Stížnosti ne. Jestli opravdu nevidíte možnost jako ještě místo pro diplomacie, ještě jako aby skončila ta válka, jestli je to fakt jako bez nádeje. Asi určitě, že jakoby vždycky je to místo diplomatí, ale po tomu, co vidíme po těch zločinech, které se děje, mi nepřijde, že fakt jako obě té strany v té válce teď jsou schopni na tu diplomacie. Takže asi nevím, asi moje pozice bude taková víc radikálně, jako, že tady nefunguje diplomacie, ani ne. Tak já si myslím, že ženy mají stejná práva jako muži, je tady určitý vývoj. Vývoj historický, bojujeme za sociální práva a to k tomu patří. A to je prostě zásadní. A jestli se teď bavíme o válce na Ukrajině, to má úplně zase jiný historický vývoj, ale prostě ženská práva jsou důležitá v tomto světě a určitě my to budeme respektovat. Jako my třeba úplně z družstva Akorn, tam máme i ženy. Prostě pracujeme společně, rozhodujeme společně, nikdo nemá větší peníze, menší peníze a vůbec nechápu, že něco kolem takového se děje. Ale chápu, že se děje, že to má nějaké historické souvislosti a bohužel to pozůstatek minulosti a přežitek, hlavně společenský přežitek a my jsme plní společenských přežitků. No a z toho hlediska, já nevím, no, tak já to vidím spíše tak, že my u nás jako v naší vlastní organizaci se k tomu stavíme jakoby absolutně rovně a prostě neuznáváme nic kolem a prostě vždycky se divíme, že prostě zase někde něco, jako. A prostě možná, že to je ten princip prostě komunitně to dělat prostě od těch základních prostě sousedských vztahů nebo prostě firemních vztahů, prostě nastavit si to a prostě říct, jo, a vy to tam vedle takhle máte, ale my ne, jako, jak je to možný, jako, no tak prostě to taky změňte, jako, jo, prostě působit, jako, to je můj recept a já jsem hlavně mluvil kvůli tomu, že tady někdo nic nechtěl říct, tak aspoň. Dobrý den, děkuji moc krát za příspěvky. Já to nemám moc vymyšlené ve své hlavě, totiž mám tam nějakou strašně složitou teoretickou konstrukci, ale která se týká toho, že jakoby souhlasím asi s Bakuninem, že prostě on měl takovou představu anarchismu, která byla protistátní samozřejmě, jako každý anarchismus, ale zároveň říkal, že je antiválečná, protože neválčí lidi, ale státy. A on si myslel, že příčinou války je stát. Tak já jsem se chtěla zeptat, jestli feminismus je nějaký protiváleční hnutí, jestli je zároveň taky protistátní. Protože já to třeba vnímám asi tak. Tak jestli v tom vidíte taky nějakou souvislost a možná s nějakými taky anarchistickými proudy. A zároveň, jestli stát vnímáte jako něco jako takovou jako stělesnění patriarchátu, což já taky takhle vnímám. Tak mě by zajímalo jenom, jaký na to máte názor. Ano, já se své nevědecky a neteoreticky jako pozicí řeknu, že přijde mi, že stát je jenom jedna z možností nějaké rozdělení společnosti, která existuje. A když nebudou státy, tak té společnosti asi budou rozděleny nějak jinak. A protože společnost bude vždycky rozdělena, takže vždycky budou jako nějaké konflikty, nemusí to být jako válka. Jo, tak to, aby... Jo. No, tak já si myslím, že feministické hnutí a feministické proudy a myšlení je velice bohaté a
existují tam samozřejmě i anarchistické proudy, které ty souvislosti vnímají a mají na to asi lepší odpověď, než budu mít já. O tom teďka zrovna jakože nemám na to nějakou čistou odpověď, ale myslím si, že obecně si myslím, že jakože stát asi nemusí být patriarchální, ale myslím si, že to je možná otázka na jinou diskuzi obecně. Já zase jakoby za sebe řeknu, že právě v Rusku mi přijde to jako problém, jako že to otářství a antifeminismus je právě výsledek toho, že tam není žádné jako teďka antiválečné hnutí, kromě toho jakoby malého feministického. Že? Takže. Díky. Já bych chtěl zareagovat na to, jak Maja mluvila o tom, jak ve společnosti roste fašismus a když si říkala, že se Putin ve válce zaštiťuje tím, jak chce zničit zkažený západ, který má stovky pohlaví. Já si u toho kladu otázku, nakolik si myslíte, že to je jako vědomý cíl a agenda té války a nakolik je to způsob, jak mobilizovat skupiny ve společnosti, které tak smýšlí, podobně jako třeba mobilizuje lidi nostalgické po Sovětském svazu dalekými hranicemi nebo něčím? No tak určitě, myslím si, že cíleně jakože naslouchat tomu, co je populární a jaké to klima je v té společnosti a myslím si, že je to prostě jakože něco, na co se moc lidí může chytnout, takže vlastně jakože souhlasím s tebou. Jo, děkuju. Mně napadá, na začátku byla ta debata otevřená otázkou, jestli existuje proválečný feminismus, nebo respektive, že feminismus je inherentně nebo jako antiválečný. Já myslím, že existuje, že byl vlastně ideologicky jako používaný, když se chystala válka do Afghánistánu, tak vlastně ta součástí argumentace byla taky jako takzvaně jako liberálně feministická a to, že se tam jde bojovat za ta ženská práva, která jsou tam teď jako strašně potlačovaná, a což neslavně skončilo minulý rok a slehla se zem po ženských právech i po všem ostatním a zůstala jenom spousta mrtvých a obnovena moc Talibanu. A což je přesně ten jako způsob vývozu demokracie, který Spojené státy dělají jako takhle šikovně, jak jsme viděli i v Iráku a jinde. A že jo, jako takový ikony v úvozovkách jako feminismu, jako Hillary Clintonová třeba, že jo, a tak dále, jsou přesně jako ty postavy, které naopak jsou zodpovědné za utrpení jako obyčejných žen a obyčejných mužů, na který padají potom ty bomby při tom vývozu těch demokracií a osvobozování. Ale to je jakoby nějaký ideologický zneužívání prostě boje za ženský práva, který vidíme a vidíme prostě spoustu takových zneužívání. Myslím, že bychom si měli být vědomí jako velký a silný tradice a boje za rovnost mužů a žen, který vidíme prostě napříč dějinama. A moje oblíbená samozřejmě je Pařížská komuna z roku 1871, kde to byly právě ženy, které to povstání v komuně začaly tím, že jako nedovolili vládním vojskům, aby zabrali děla, které byly klíčovou jako zbraní tehdejší doby, takovou jako taktickou výhodou. A byly to právě ženy, které nakonec se bránily jako poslední, když jako byla Pařížská komuna potlačována. Zatímco muži teda ošetřovali, tak ženy stály na barikádách a bojovali. Takže to je jako druhá věc. Viděli jsme to i v dalších povstáních, kde často ženy byly první, které začaly bojovat, které první jako rozpoutali nějaké povstání, jako třeba v Petrohradě, ať už 1905 nebo potom 1917. Takže těch příkladů je podle mě jako celá řada. A
Chtěl jsem ještě zmínit tu otázku státu. Já si myslím, že neexistuje nic jako stát o sobě, jakože na každém historickém stupni ten stát se nějak proměňuje, je to nějaká organizace společnosti a v té naší klasické marxistické tradici je stát, vzniká jako nástroj vládnoucí třídy, a který usměrňuje nějak ty konflikty. Jo? On je vždycky manažuje ve prospěch té vládnoucí třídy a v tom na našem případě teda na ochranu jako kapitalistického soukromého vlastnictví výrobních prostředků, velmi hrubě řečeno. Jo? A takový stát jako není neutrální. Ono často právě problém s nějakou reformistickou politikou je, že si představuje stát jako něco, co se dá převzít a pak uvést v chod ve prospěch jako širokých mas, ale to vlastně není v důsledku pravda. On, když je ta sociální mobilizace velká, široká, tak si lidi můžou dobít spoustu nových práv, jako třeba dovolenou nebo 8-hodinovou pracovní dobu nebo všeobecné volení právo, ale to nikdy není výsledek jako nějakých dobře zvolených politiků, ale toho hnutí zdola. A přesně proto si myslím, a tím už skončím skončím reklamou na zítra, kdy bude panel o antiimperialismu, protože to souvisí jako válka se státem, s konkurencí mezi jednotlivýma státama v globálním kapitalismu je přesně to, co nás jako dovedlo do situace, kdy vlastně jsme na Prahu jakoby skoro třetí světové války. A je to otázka boje proti kapitalistickému státu a mezinárodních kapitalistických vztahů, které definují a jsou definovány právě tu vzájemnou konkurenci, která může z ekonomiky přerůst do toho válečného soupeření. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, že na jednu stranu se mluví o feminismu jako protiválečném hnutí. Zároveň tady padlo, že když už teda ta válka začala, tak se vlastně s tím už nedá nic dělat. Ale zase na druhou stranu a tady taky padlo, že v Rusku jako jedno z posledních hnutí odporu proti válce je právě feminismus. Tak bych se chtěl zeptat právě na Rusko, čili možná přímo vás, co se vlastně v Rusku v rámci tedy feminismu konkrétně děje, nebo může dít v rámci feminismu, myslím. Čili vlastně ne na Ukrajině jako... Tak v poslední době tak samozřejmě tam jsou různé zákony, které potlačují jakoukoliv jako iniciativu, takže protestní. Zatím většinou byly praktikovány i jako doteď celou tu dobu. Poslední desetiletí jednotlivé jakoby protesty, tedy jako když člověk stojí s transparenty, protože nemůžou se shromažďovat. A potom se jako ty aktivisty se snaží o nějaké kreativní protesty, například jedna, nyní už je ve vazbě, tak vyměnila cenovky a měla nějaké letáčky v obchodě, typu jako, že všechno je tak drahý, děkujeme Putinovi a tak, nebo jako víc radikální, některé byly víc radikální samozřejmě. Jakoby úplně původně o tom začaly právě antiimperialisticky, protože dělali Pussy Riot a ty nebyly zase tak populární jako ve většině, protože se pokládalo, že jsou elitářsky. Tak jako pořád se snaží právě jakoby navazují, někteří jakoby navazují na to ženy v černém, tedy když hlavně teďka na 1. maj a ještě kdy by byla Velikonoce třeba, tak v veřejném prostoru, tak se snaží jakoby upozornit na sebe v tom černém oblečení, aby to bylo tak explicitní. No tak uvidíme, jak to bude. Ďakujem za slovo. Ja som sa vám chcel opýtať, vy ste sa predtým vyjadrili relatívne negatívne voči tomu, že napríklad Srbsko neuvalilo tie sankcie voči Rusku, čo u mňa osobne sa to nejak, je to sporné. Samozrejme, chápem tú funkciu tých sankcií. Na druhú stranu to poškodzuje z väčšej časti hlavne tých ľudí v Rusku a práve tieto sankcie. Nemyslíte si, že by ženy v Rusku
boli tie, čo primárne trpia tými sankciami, napríklad čo sa týka prepúšťania, že by boli tie, ktoré by boli prvé prepustené. No a tak, no. No jako ano, jako v Rusku trpí sankcemi a muži a ženy. A trpí sankcemi té matky těch mužů, které teď bojují v Ukrajině a které volají svým matkám. A matky jim říkají, tak ano, zabij tam jich všich a hoď bombu na ten Lvov, ať už tam všichni jako zemřou. A taky trpí od těch sankcí té ženy, které tam volají svým mužem, které bojují na Ukrajině a které říkají, ano, nasilní tam ukrajinských žen. Ano, oni všichni trpí těmi sankcemi. Já nevím, jaký procent tam lidí fakt jak proti té války, protože těžko říct vůbec o nějaké statistiky ve státu, kdy je tam taková diktatura. Ale v Rusku je 144 milionů lidí, tak když tam je nějakých, nevím, 100 tisíc aktivistů, tak to není ani 1% od těch lidí. Tak jako není to taková přímá odpověď na vašou otázku, ale možná si z toho, nevím, domyslíte, co je o tom myslím. Děkuji. Tak já jsem jenom chtěla, když jsem mluvila o Srbsku, chtěla jsem přiblížit ten kontext, jaké klima je současně v Srbsku, kde jsme viděli prostě jedné z největších proruských demonstrací a jaký to musí být tlak pro tu feministickou komunitu pak za těch podmínek protestovat. A to, co jste jakože zmínil vy, myslím si, že to je velice jakože složitá situace a rozhodně s vámi souhlasím, že ty sankce jakože dopadají pak na ty zranitelné skupiny v tom Rusku. Takže víc toho jakože nemůžu říct. Nemyslím si, že to je jakože ultimativně dobré řešení, ale když se bavíme o válce, tak nemůžeme teďka se ani bavit o nějakých absolutních jakože pravdách a tak dále. Protože to samo o sobě je bizární a paradoxální situace. Pardon, já jsem chtěla něco říct, protože mám pocit, že hodně mužů mluví v tom panelu, který je feministický, takže asi to nebude jako úplně... OK, to je trochu otázka, trochu komentář. Chtěla bych navázat k tomu, co říkala Julie. Tady. A propos toho, jestli stát jako je... může být feministický, anarchismus je feministický jako původně. A kvůli tomu taky, co říkal Maja, jako to byla 3 dny perspektiva, že je to boj proti kapitalismu. Chtěla bych poprvé říct, že ženy umějí samozřejmě bojovat, co taky psala Světlana Alexejevič, nevím, jak se říká ten titul knihy v češtině, ale jako vojna nemá sobě nic v kobětě, jak to je? Válka nemá ženskou tvář, tam to začíná tím, kolik žen bojovalo v různých jako válkách, že je to jako takové, nevím, jako je to, nevím, úplně zjednodušení, kdy se říká, že válka je jenom mužská věc, ale trochu je. Tak myslím, že ten nacionalismus původně, ty moderní státy, které máme teďka, jako z toho, co vím, jako vznikly v 19. století, či ten, jako ten koncept státu, a jako ženy ještě neměly vtedy jako teda volební právo, a jako nacionalismus je jako taková mužská věc, jak se vytváří ten jako národ, jako je to úplně jako mužská. Ženy jsou tam jako nějaký, nevím jak to říct, jako asset. Ženy jsou něco, jako co se chrání, co nevím, co je nějaký zdroj, který produkuje děti třeba, ale jako myslím, že jak pojem národu je úplně mužský. Z toho se bere ten nacionalismus, z toho, co já jsem pochopila v Rusku nacionalismus. Já jsem z Polska, v Polsku taky nacionalismus bohužel jako se moc propaguje třeba na škole, ve vzdělávání od začátku. Myslím, že je to úplně jako velmi podobně jak v Rusku, jenom my nemáme
bohu dík, v Polsku nemáme takové jako zdroje, jako má Rusko. Nemáme takovou armádu, nemáme tolik lidí, takže nemůžeme tam, nevím, třeba my bojovat na Ukrajině. Pardon? Máme lidská práva? My máme lidská práva? Ne. No trochu jo, víc než v Rusku, jo, jako my jsme jako trochu Rusko, ale trochu méně, no, ještě jsme na cestě, jako podle mě. Ne, jako, takže nevím, já myslím, že i chtěla bych se taky zeptat, jak to vypadá. Já nechci mi jako říkat, že to je nějaká feministická utopie, že nevím, jako to je ženské hodnoty nebo feministické hodnoty jsou protiválečné, jako když třeba tak bojujeme pro to, co máme dělat, ale tam Maja taky změnil několik jako situací, když ženy bojovali, ale pak museli jako tam byl ten backlash, jo, ta ženy po těch všechných povstáních nebo nevím revolucích museli jako jít zpátky, protože muži tam měli jako vedení, no, a naše práva musí pořád čekat. Takže chtěla bych tady trochu bronit tej feministické perspektivy, že jako jo, 3 dny taky, ale jako nevím, jestli stát může vůbec být jako v tomhle jako v té perspektivě, kterou máme teď, jestli to může být jako nějaká ženská věc. I jako chtěla bych se zeptat, jestli jako jak to vypadá, nevím přesně, jestli pokud víte, nevím, asi víc teoreticky, jak to vypadá v jako byly na Balkánech, ne, v té bývalé Jugoslávě a na Ukrajině, jestli to se moc řeší. No, a jak vypadá ten jako nacionalismus, v jakým nevím, jak to říct, v jakém stupňu třeba ženy jsou zapojené do té jako národní narraci o národu. Děkuju. No, já děkuji za komentář. Samozřejmě, jakože většinou souhlasím, ale asi bych chtěla jenom říct, že myslím si, že teďka jakože válka je nějaká a stát nacionalismu, že to je nějaká mužská věc, teďka zbytek je ženský. A asi jakože předpokládám, že to sama tak nemyslíte, ale jakože nelíbí se mi tam to, ten esencialismus, který je trošku jakože vsugerovaný, tak bych radši mluvila o nějakém feministickém principu, který je pak v opozici s tím patriarchálním, poháněným, jakože kapitalistickým. Podle mě se to jakože nedá moc jakože vnímat jakože zvlášť. A pokud teďka odpovídám na to, jak je to bylo na Balkáně, tak samozřejmě, jakože patriarchální řád, jazyk, a který jakože všichni tady vnímají jako srbohorvačtinu, a pak my přijdeme a říkáme, že to jsou rozlišné jazyky. A náboženství tak byly jakože základy těch států. Pak když se jakože vrátím na to, co jsi říkal ty, Honzo, tak si myslím, že jakože, nevím, jestli tomu můžeme pak říkat jakože feminismus, když někdo používá jakože feministickou agendu na to, aby prostě jakože říkal, aby prostě jakože nějak zamaskoval rasismus. Já si myslím, že o tom jakože krásně píše Rafia Zakaria třeba v knize Against White Feminism, kde přesně mluví o tom Afganistánu a jak to tam probíhalo a jak prostě se feministická nějaká pod podrouškou feminismu prostě byl tam jakože imperialismus a imperialistická agenda se plnila. A pak se to neděje pak jenom v Afganistánu, ale pak i v zemích tady v Evropě, jak jsem už zmiňovala, anti-gender hnutí, ale třeba jakože taky musím zmínit jednu výbornou knihu, která se jmenuje In the Name of the Women's Rights, kde se prostě jakože feministická perspektiva a agenda přímo používá na to, aby se zamaskovala islamofobie. Takže máme zákaz prostě hijabu, které jsou údajně jakože opresivní vůči žena, takže vidíme odhalování a nějaké odhalování kůže jako
nějaký emancipační princip, který vlastně zakládáme na tom, že něco zakazujeme. No, otázka nacionalismu v Ukrajině je určitě zajímavá, protože to je něco, o čím hodně lidi hodně slyšeli. Například ukrajinský nacionalismus může vypadat takhle. Já mám kamarádku, která je feministka, která počítá sebe za nacionalistku, která ona zkoumá historii své rodiny v kontextu dějin ukrajinských a píše o tom skvělé básni a to je její nacionalismus. Určitě je nacionalismus ukrajinský jiný. Jsou fakt skupiny dost agresivních mladých mužů, které jsou dost otravní. To je dost marginální skupiny, kterých většinou nikdo nemá rád, ale které fakt umějí udělat nějaké nepříjemné věci na feministických akcích například. Takže ten pojem nacionalismu v Ukrajině teď mi přijde je dost spojený s něčím, co by se dalo nazývat patriotismus, ale často ty lidi říkají, že to je náš nacionalismus a pak, kdy tak hodně mluví o nacionalismusu, takže jako začíná to vypadat, že tam fakt jako prostě celý stát nějakých jako nackových. Když právě nacistická ideologie v Ukrajině je vůbec jako zakazána oficiálně. Teoretiky ukrajinského nacionalismu, které psali své práci ještě meziválečné období, mezi nich byly taky nějaký Židi nebo krymské Tatáry. A bylo to taky hodně nějakých různých prací, které teď citují různé skupiny. A, takže jako ten nacionalismus, on jako existuje, ale to ale jenom nějaký malý procent od toho, to je opravdu nějaký nepříjemný, agresivní prostě lidí. A jinak to je prostě něco, nějaké takové trvalé přemýšlení o té ideji národnosti. A také by se, já myslím, že by to se dalo pochopit vlastně i v kontextu té války, které teď máme, protože Ukrajina je dost, teď je relativně mladý demokratický stát, ale který má nějakou velkou historii a pořád se přál za nějakou svou, za svou identitu, za tu svou nacionální národní ideju. Takže z toho to je teď ten nacionalismus, který určitě v podmínkách té války jako trochu se jako ještě zvětšuje. Ano. Ale fakt jako přijde mi, že to je taková největší ta ruská propaganda, to bylo to, že prostě ukázat všemu světu, že Ukrajinci jsou velké náckové a proto jako můžeme rozvázat tu válku. Jo, ale doufám, že teď jako trošku to vnímání Ukrajinců jako nacistů se změnilo. Doufám. A nejdřív se chci omluvit za svůj první vstup, protože jsem si až teď přečet, že to je vlastně i o válce, takže se omlouvám. Myslím, že to o feminismu obecně původně. Jo, takhle. My třeba máme hodně členů Ukrajinců i Ukrajinek v našem stavebním sociálním družstvu. A když jsem řešil přednedávnem s jedním naším předákem, že bychom dali jako subdodávku nějaký holky prostě na úklid někam, tak mi prostě řekl, že tam jsou sice jako ukrajinští jako majitelé, jo, ty firmy, ale že oni jim dávat jako peníze stejný, jako my tady dáváme chlapům, prostě nebudou. Jo. A já si myslím, že to je takhle. A bavili jsme se o tom hrozně jako hluboce. Jo. A řešili jsme to proč vlastně. Protože zakořeněný to, že prostě lidi mají prostě tím, že nám třeba na té Ukrajině hodně to tam je, jo. Že mají jako za něco prostě jinýho, jako za prostě jsou chlapi, ty vedou tu politiku, tu válku, to prostě celkový obecní mínění, jo. A ty ženy jsou něco, jako co má být jako v domácnosti a prostě nemá se do toho moc plíct, jo. A celkově, když to takhle vezmu, kromě fakt jako našich družstevníků, kde to prostě se snažíme odbourávat nebo vůbec to tam nemáme, ale prostě i ty třeba rodiny těch okolních lidí, tak to tak i taky má, jakože ta žena jako doma kýve na všechno, jo, chodí jako přináší nějaký drobný peníze, ten chlap to jako všechno zařídí, jo, všechno tam jako by takhle funguje. A já si myslím, jestli to náhodou není jako hodně velký problém i teď v té válce, když vlastně
když vlastně ta mentalita je tak částečně toho národa takhle nastavená, jako, že jsou takhle zdecimovaný tím, vlastně, co se tam jako vytvářelo, takový podhoubí. Jako, samozřejmě navenek je Ukrajina hrozně demokratický stát, který se nás snaží přesvědčit, že patří do Evropy a tak dále. Jo? Ale prostě já to znám jako z toho druhého pohledu, jako ze spoda, a prostě bohužel si myslím, že je tam hrozně moc jako předsudků, který prostě brání tomu, aby to prostě bylo nějak úplně normální, ale jak jsem to říkal předtím, i v téhle společnosti to není normální. Vlastně ani na západě to není normální. Jako, jo. My se tady zaobíráme tím, že prostě žena ve válce jako mezi Ruskem a Ukrajinou je prostě braná jinak, ale prostě ta žena je celosvětově braná jinak, bohužel, a my vlastně to chceme řešit a do toho přijde ještě válka, která to ještě zase komplikuje. Jo? Takže jako z toho hlediska já mám jako obavy, že se asi úplně nedostaneme teď jako k nějakému úplně cíli. Jo? Chtělo by to spíš prostě nějakou celosvětovou kampaň. Já nevím, jako jestli feministický hnutí vlastně v té válce může nějakým způsobem jako té válce zabránit. Jako spíše takhle si myslím, jako že matky řeknou synům, nechoď do války, nebuď hloupej, jako, jo, někdy tě tam zabijou, vykašli se na to, jo, buď radši nějaký, jako, kašli na stát, jako tenhle stát tě stejně nemiluje, jo. A řeknou to matky v Rusku, řeknou to matky v Ukrajině, řeknou to matky v Americe, všude možně, prostě. Tak možná, jako, bych poslech i von mala, jako. Naopak, právě, že kdyby, jako, možná jsme se o tom bavili, já přesně tak už z hlavy nevím, možná jsem na polížce nebo někde. Ale prostě z toho hlediska, jakože ten vliv jako v rodině je skutečně jako důležitý. Jo? Prostě člověk je prostě rodinný typ, prostě vyrůstá v nějaký rodině, někdo je prostě v dětském domově dobře, chápu to, ale prostě většinou jsme nějaký prostě... ta otázka jako, úplně nezní, to je spíš takový komentář, jako, že se omlouvám. Jo. Prostě, ne, já jsem chtěl říct, že prostě znám to z těch našich prostě kruhů. Jo. Tam prostě v tom Akornu, nebo prostě... Jo? Dobře? Asi jo. Jo. Ale prostě já opravdu mám ten strach, že třeba na té Ukrajině to má ještě jako hlubší daleko kořeny, že prostě tam opravdu ta zakořeněnost toho, že ta žena prostě opravdu, ať radši se do toho neplete, do té války a do ničeho, jakože tam jako hodně velká. Jo. A my se třeba snažíme komunitně změnit a jsou takový jako malý krůčky k něčemu. Jo. Takže asi tak. No. Já bych řekla, že jako mi ta ukrajinská společnost nepřijde až tak jako jiná než česká společnost, protože v Česku také toho je plno a v Ukrajině je 40 milionů lidí, takže určitě nejsou všichni stejní. A ve velkých městech to určitě jako je s tím líp, protože ženy mohou sehnat si lepší práci. Ale na nějakých vesničkách, tak jako ano, to jako často tak je. Tak jste řekl, že už nepamatuji, co já jsem chtěla říct. Já nevím, já jsem chtěla to, jakoby, protože jednou z mých otázek, tak blbě stojím tady, ale bylo právě, co, jak bychom mohli se vyhnout, když o tom mluvím, a tak právě takových tendencí, jakoby, že my jsme jakoby tady na západě a tady prostě východ. A prostě takových, jakoby, no tohodle, no. Tak my se máme tendenci vždycky dívat na jiné části světa, Evropy, jako to jsou oni, to jsou ty zaostalé. Oni tam ještě mají o čem bojovat, ten feminismus tam dává smysl, tak vy tam na Balkáně, vy máte ty divoké macho týpky a oni tam, jakože chodí tam zahalení a tak dále. Ale ono to tak není. Tohle je
patriarchial et pohaněkný kapitalism, který se prostě projevuje jinak v jiných prostě státech a v jiných komunitách a tak dále. A samozřejmě svůj prostě tam mají imperialismus a i války, které prostě jakože tam se uskutečnily v minulosti a tak dále. A myslím si, že ta, obávám se, že prostě to taková optika je taková dost kolonialistická a imperialistická, že prostě jakože nemůžeme říkat, že u nás za ten patriarchát můžou jedinci, když někde jinde může ta za prostě ten sexismus a tu diskriminace může celá kultura. Podle mě to fakt jakože není v pořádku. A myslím si, že ten feminismus jako hnutí, a taky nemůžeme o tom mluvit jako o nějakém hnutí žen a jenom, že to jsou ty maminky, které pak můžou nějak změnit a něco vnutit svým synům a tak dále. Feministické hnutí zahrnuje jak ženy, tak muže, tak LGBT lidé, trans lidé, o kterých jsme se dneska tady vůbec nebavili a které prostě jakože mají velké problémy teďka během války. Nemůžou migrovat, protože samozřejmě nemůžou si úřadně změnit pohlavě a tím pádem jakože mají problémy s dokumenty na hranicích a tak dále. A vycházet taky z rodiny úplně nevím, jestli dává smysl, protože ta rodina je fakt jakože instituce, ve kterých nás rekrutují vždycky do té reproduktivní práce, která je bezplatní, ale která je neplacená a která je prostě jakože klíčová, jak ukázal prostě COVID, jak prostě v pečovatelských sektorech, tak doma. A nemusí nutně být prostě jakože ta buňka, která je nějakým prostorem bezpečí a tak dále. Pro mnohé LGBT lidi je to prostě jakože je to ten prostor, kde zažívají nejvíc násilí a tak dále. Takže feministické hnutí, jakože tak jako vnímám já, je nejvíce o solidaritě, o tom, o spolupracování, jak lidi, kteří se identifikují jako ženy, tak lidi, kteří se neidentifikují jako ženy, jakože o tomto, na tomto jakože nezávisí, závisí to o tom principu, který je feministický a který je sám o sobě protiválečný. Jo, a chtěla bych taky dodat, že když se začíná válka, tak určitě všichni ty problémy, které existovaly dřív ve společnosti, oni se jenom zhoršují. Když byla diskriminace, tak vzniká ještě větší prostě všechno. Všichni skupiny, které byly ohrožené, lidi, které mají problémy se zdravím, starší lidi, ženy, děti, nacionální menšiny, jako všichni ty lidi během války začínají mít ještě větší problémy, protože se stýkají se s ještě větší diskriminací, které, když se začínají jako někde přijíždět tím státem nebo snaží se dostat někde do zahraničí, do bezpečí. A když oni nikam nemigrují a zůstávají tam v tom místě, kde se děje něco, nějaké váleční akci, tak tam jsou ohroženi tím, že mohou se dostat do zajetí a v případě zajetí budou víc ohroženi než například prostě vojáci. Nebo když v armádě jsou ženy nebo trans lidi, což v Ukrajině také je, známe také příklady, tak když ty lidi vojují spolu se všima, tak je to může být v pohodě. Ale když zase budou v zajetí, tak zase budou víc ohrožené, protože jsou minoritou než ty jiné, než obyčejní zdraví muži, vojáky. A jsou případy, kdy už se vrátily nějaké ženy ze zajetí ruského a fakt jako říkali o fakt brutálním zacházení. Ostříhali jim vlasy, což jako tak je taková jako prostě patriarchální taková způsob toho ponížení, že jako žen to je něco, to je někdo, kdo má jako, že musí mít vlasy a být hezká a když ty jsi žena někde v armádě, tak ty nejsi žena, ty jsi chlap, tak my tebe ostříháme prostě. Takže
Takže všechny problémy s válkou se fakt jako zhoršují a proto je opravdu hodně místa pro nějakou sociální práci, pro solidaritu, pro pomoc tím nejvíc ohroženým skupinám a zvlášť tím skupinám, které zůstaly tam v tom místě, kde se děje něco strašného válečního. Tak jestli náhodou máte nějaké otázky, tak myslím, že to bylo moc hezky a moc vám děkuji, že jste přišli. Děkuji.